Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Hearthstone. Dneska se společně podíváme na Secret Paladina. A nebojte, nejsme zpátky v roce 2016, ale dnes vám ukážu, že i v současné metě se s přimhouřenýma očima dá postavit zajímavý balík, který se točí okolo téhleté už skoro pozapomenuté mechaniky. Tak jo? V první řadě si řekněme, proč nejsme na ledru. Ten důvod je prostý. Přetlak agresivních šamanů a pirátů, kteří nás budou brzdit, likvidovat a bůh ví co všechno. Zkusíme jít pro hodně agresivní ruku, nebo neagresivní, ale nějakou tu kontrolně zaměřenou handu. Doomsayer, Mistress of Mixtures a tak podobně. Mistress of Mixtures, máme Consecration se vrací, no a pak je ta Menzota. Což samozřejmě není bůh ví jak dobré, protože dostat se do nějaké té late gamey proti šamanům bývá nebývale těžké. Uvidíme, jestli přijou piráti, tunnel trok, jasně, koinado, bůh ví čeho. No a my se budeme muset začít bránit už od prostého tahu jedna. Takže právě tady můžete vidět, proč je tenhle ten balík tak trochu horší, pakliže jde o nějaké ty nepříjemné agresivní balíky. Zahrajeme Mistress of Mixtures, rovnou Getaway Kodo. Proč? No protože čekáme něco jako je trade a nějaké ty 4 body healu se nám tady rozhodně vyplatí mít zpátky na hendě. Infested Tauren by taky nebyla špatná věc, ale koukněte na to, jak skvěle, směle mě tady tenhle borec přejede. Jasně, přijde další trade. My budeme chtít samozřejmě oslabit, co možná nejvíc, tyhle ty maličké trogy, bukanýra a tak podobně, proto aby jsme na tahu 4 hráli s největší pravděpodobností Consecration. Pakliže se nám alespoň povede ukrotit ten tlak našeho soupeře nějak v zárodku, nebude nám chybět příliš moc života, nebo do ruky přijde něco jako Forbidden Healing na 8 mana, možná Ragnaros Lightlord, tak na tom nejsme extrémně špatně. Nicméně proti agresivním dekům to budete mít velice, velice těžké. Potřebujete skvělý mulligan, potřebujete, aby jim to nepřišlo úplně požehnaně, no tak podobně, Maelstrom, portál, OK. Tady se konsekrovat jednoznačně bude. Dej bůh, ať to vezme tou 1-3. Ne. Tak tady hrajeme Taurena. Na Consecration ještě nějakou tu chvilku počkáme. Mysterious Challenger, OK, máme 2 six dropy a nejsou vůbec špatné. Když Sylvanas je trošku horší než Mysterious Challenger. Důvod je takový, že nám tenhle borec na tělo nahodí secrety, jako je Getaway Kodo, Redemption a Sacred Trial. A to se jednoznačně vyplatí. Teď by asi nebylo od věci, úplně líznout Taldor Peacekeepera. Další Consecration a náš problém. Hrajeme prázdný tah. Protože máme 2 Consecration, zahodíme alespoň jednu. Důvod je prostý, nechceme chytnout 3 extra damage. Ne, že by těch 7 damage nestálo za zmínku, ale co naděláme. Mana tady to téma, OK, chceme hrát Challengera nebo Silu. Asi pro zmenšení počtu karet v naší ruce bychom měli jít na trh s Mysterious Challengerem. Důvod je prostý. 3 karty z našeho balíku byly odebrány, přihrány rovnou na tělo. My můžeme tradit naší 6-6 do 7-5. Sice z toho nebudeme mít žádnou přidanou value, ale můžeme nasolit na board rovnou Doomsayera, možná i Sylvanas, prostě udělat nějaké ty heavy těžké playe. Důvod je takový, že je nám asi úplně jedno, pakliže Sylvanas umře, protože pořád máme Menzota. OK, 2 many jdou pryč. Jade Lightning, jasně, zpátky ve hře. No, já tam budu mít 6-1 na trade, na soupeř naštěstí ne, ale těch 12 HPček, které máme nasazeny, nám asi úplně službu neudělají. Tak schválně, ten trade tady asi nebude, jasně. True Silver Champion by vůbec nebyl od věci. Bloodhoarder, že bychom šli Bloodhoarder Doomsayer. Můžeme jít Consecration Bloodhoarder, nebo Consecration Doomsayer, a to asi taky není vůbec špatné řešení. Je to taková, jaká... No. Zkusme to zaplayit. Nebo chceme chytnout 3 damage. Problém je, že pak nemáme další čistidlo a potřebujeme 2 karty. Equality a Pyromancera. Nemáme ani Taunt Miniona. Jít Mysterious Challengera znovu, tak vytahujeme zase jednou Redemption. Což už samozřejmě je nějaká přidaná hodnota, ale není úplně bombastická. Pojďme tam zahrát Consecration Doomsayer. Škoda, že nemáme o manu víc, aby tam mohl hrát roli ten Loot Hoarder. Na druhou stranu, v tomhle tahu, pakliže šaman nedrží zbraně a nedrží spely, asi úplně nechce sázet miniony na board a my můžeme zase v tom prolezu najít něco, jako je True Silver Champion, Forbidden Healing nebo Ragnaros Lightlord. A bude to Infested Tauren.
Rozhodně, rozhodně super věc. Taunt miniony tady jednoznačně přivítáme. Ve dalším tahu můžeme zahrát Silvu, aby jsme zase na tahu 10 vyprodukovali Enzota, který by nám měl na boardu vyčarovat dvakrát Mistress of Mixtures a to může být zvrat ve hře. Přece jenom 8 hnilů se bez pochyby hodí a vyplácí. Azur Drake, jasně, nepříjemná věc. Bude tam nějaký spell nebo jenom totem? OK. Healing totem. A bude to vše? Paráda. True Silver Champ. Tak jo, otázka je, chceme hrát Sylvanas? No, v první řadě asi zabijeme. Co najdem? Forbidden Healing. Stačí nám 6 HP. Myslím si, že by to stačit relativně mělo. Snad se dostaneme z nejhoršího. Vyprodukujeme tady solidní board. Na dalším tahu můžeme zahrát Challengera s True Silver Championem a můžeme pak, nebo samozřejmě vybrat Enzota. Asi nebudeme hledat value v třeba kartě, jako je Tyrion Fordring, nebo další, vlastně Infested Tauren už byl zahraný snad dvakrát, jestli se nepletu. Takže jenom Mistress of Mixtures a Tyrion Fordring zbývají v našem deku. Samozřejmě s Cairnem, ale ten v tomhle matchupu není a zas tak klíčový. Přece jenom my chceme, aby umírali naši minioni, kteří mají death rattle value, ale ideálně k tomu nějaký ten taunt, nebo nějakou schopnost, která buď bere soupeřovi nějaké ty věci, jasně, ještě další minion a ten Sacred Trial bude super, je tam. Sice soupeř přijde jenom o totem golema, no ale rozhodně, je to něco, co prostě vyzmizíkovalo další 4 damage a to se vyplácí. Další zbraň, asi bychom tady měli zahrát relativně pasivně. Ona ta Redemption taky není úplně skvostná, ale jestli se nepletu, tak prvním minionem na boardu byla naše 2-2, Silva a tak podobně. No a je vidět, že Burst v podobě 17 HPček, tenhle šaman, naštěstí neustřílí. My tam měli pojistku právě díky Enzotovi, další zbraň, takže jo. Díky relativně dobré early game a absenci zbraní šamana jsme tuhle hru byli schopni vyhrát. Tak jo, proti nám zase jednou stojí šaman. No a protože víme, jak agresivní borci tohle umí být, necháváme Pyromancera, necháváme Equalitu, necháváme, no, konsekrace dorotovala. Rak by byl sice super, ale doufám, že dorazí na tahu 8, pakliže budeme stále žít. Teď nemáme úplně ideální otevírací handu. Samozřejmě, že kdyby přišlo v následujících tazích něco jako Mistress of Mixtures nebo Doomsayer, nebo alespoň Lord Hoarder, tak se nám bude žít trochu lépe. Nicméně, Pyromancer Sea Quality umí dobře resetovat board na tahu 8, a to je něco, tedy na tahu 4, a to je něco, kde už ve hře může hrozit nepříjemná 7-7 a overload na šamanovi a tak podobně. Takže klíč k vítězství je nenechat si udělit Toon Damage. Jasně, piráti jdou nám po krku. No a vidíte, tohle je vlastně takový trénink na nějakou tu standard metu, na ten nepříjemný ledr. Vypadá to, že na tahu 4 budu chtít rád z největší pravděpodobnosti prostě jenom Consecration. Tah 5, pak klidně další čištění Wild Pyromancer Equality. Uvidíme, jestli najdeme z Ludhordra nějakého pomocníka. Bude trade? Je tu trade. Další Consecration, no, OK, a my asi nemáme vůbec co váhat. Redemption. Je velká chyba hrát. Ten důvod je takový, že Redemption chceme spořit pro miniony z naší Death Rattle Value. A ideálně pro Mistress of Mixtures, klidně Ludhordra. Nebo samozřejmě Infested Taurena pro Tyriona a tak podobně. Silva není špatná, Mysterious Challenger taky není od věci. Jo, jsou to prostě karty, které buď mají velké tělo, nebo nám dovolí a umožní něco hezkého vytvořit. Jasně, Consecration naprosto bez rozmýšlení. Další tah Tauren do Redemption, další tah Mysterious Challenger. Můžeme to proložit Pyromancerem z Equality prostě proto, aby jsme aspoň nějak ustále tuhle tu agresi a díky bohu, že tady chytneme v uvozovkách jenom 2 body poškození. Ten Tauren s tou Redemption by tam asi měl. Máme Forbidden Healing, to nám taky pomáhá. Resetovat board se mi tady upřímně nechce, ta Consecration nevypadá špatně, ale nezahrát nic se mi líbí poněkud méně. Doufejme, že tady borec nenajde něco jako Hex, možná Earthshock a tak podobně, aby nám šel z gruntu do obliče, protože hrát Consecration na tahu 6 by nebylo úplně to pravé řekové. Nicméně šup, je tam zase jednou 2-3 s tomtem, máme tam nádherné 2-2 tokeny. Budeme chtít, aby nám to všechno umřelo. Proto, aby jsme z Mysterious Challengera dostali zpátky Redemption, která zafunguje na něj. 6-1 je rozhodně lepší než 2-1. Ačkoliv ta 2-1 drží taunt a dobrou death rattle value. Tak jo, portál. Jasně, naštěstí tohle není bůh ví jak extra dobrá věc. Přijde ještě jeden. Small time Vukanir, tady asi budu chtít hrát tu Consecration. No a za 2 doubiče.
Je to tak. Consecration tady vypadá naprosto ospravedlnitelně. Pyromancera pořád necháme odpočívat. Vyklepeme to tady. Wow, je to tak. No a klidně ten trade vezmem. Do dalšího tahu, Mysterious Challenger. Pakliže bychom dostali velký boost, můžu zahrát i Forbidden Healing pro 14 života a na tahu 8 potom Tyriona. Nicméně, pokusíme se tady přece jenom zahrát toho Challengera. Uvidíme, jestli ho bude Shaman ignorovat nebo ne. No a pakliže ho ignorovat skutečně bude, tak rozhodně nebude moc ignorovat Tyriona, který se nám rázem vrátí do ruky, bude znovu oživen nebo reinkarnován pomocí Redemption a tak podobně. 6 many. Tady může začít Šaman zase čarovat. Vemte si, jak neuvěřitelné tempo s malým počtem karet dokázal tenhle borec do tahu 5-6 vytvořit. My jsme resetovali board za pomocí Consecration už dvakrát. Nemít Wild Pyromancer a Equality, tak to s námi jde pomalu, ale jistě z kopce. No a jestli teď přijde 7-7, je tam jenom Lava Burst. No a mě se tady asi upřímně možná víc líbí Forbidden Healing. Wow. Je tam nějaký ten overload. Šaman nám prostě tvrdě skáče po krku, my chceme asi 14 HP, stačí nám 8, ne. Šup tam s tím takhle, teď už čekáme zase jenom na toho Lightlorda pro to, aby nám přihodil nějaký ten život zpátky, nebo Mistress of Mixtures, možná tady nebude od věci hrát Pyromancera Equality, záleží co všechno zaspavní soupeř, vypadá to, že naštěstí nic, takže ten Tyrion má asi pořád velkou šanci na to přijít do té hry a třeba to rozhodnout. Bolt? Wow. No panečku. 14 HP, já bych se měl začít bát do své životy. No, možná, že je na čase zahrát i toho Eldora. Ten důvod je prostý, pomalu se blížíme k tahu 10. Můžeme tam pak vymyslet bůh ví co pěkného. Ten Tyrion by tady samozřejmě dával smysl. Problém je, že já nechci chytat extra 6 damageů v následujících tazích. No a toho overloadu už mi tenhle ten šaman ukázal dost. Ten burst tam byl, ještě tam bude něco jako Jade Lightning. OK, máme tady Flame-Rated Facelesse. Čistíme celý board. Ale bude zase hezkých 6 damage rovnou do obliče. Vemte si kolik healu, kolik nějakého toho tradování jsem tady soupeřovi ukázal. A že to pořád není dost. Takže jo, tady jednoznačně face, Pyromancer, Equalita, Doomsayer, Hero Power. Další tah, Tyrion Fordring do zase jedné té Hero Power. Nebo třeba konečně něčeho jako je Mistress of Mixtures nebo Rak. Problém je, že líznout specifické tyhle karty je ještě pořád docela velký oříšek, protože máme něco jako 16% na to, že přijde buď naše Defrettle One Drop paní, no anebo Rak. Ok, tohle je relativně v klidu. Wow, máme to tu. A jdem proto. Pojďme to vymyslet tímhle způsobem. Potřebujeme taunt miniona pro nějaké to zbraňové čarování. Musíme zadoufat, že tam není dvakrát Jade Lightning. Pakliže tam je jeden, tak my tradujeme rozhodně naši mistresu. Tak jo, co najdeš? Něco nebo nic? Azur Drake, OK. Máme 4 HPčka zpátky. Pakliže je zahráno, bude ještě nějaká další karta, tak jsme to možná ještě trošku lépe. V dalším tahu Mysterious Challenger naprosto jednoznačně. Je tam Getaway Kodo, Redemption a Sacred Trial. Haha. No a tohle se mi popravdě líbí velice, protože OK, bude tady srazený Divine Shield. Oh, bude tady tohle naklepání. A wow, ten Lightning Bolt je zrada. No panečku. Jsme schopni udělat dost bodu poškození, tady je Redemption. No a já tady musím jít pro život. Problém je, že je to jako kdyby se nic nestalo. Na druhou stranu já nemůžu seknout toho Azur Drakea. Nemůžu ho tam jednoznačně nechat. Takže pojďme vydržet, co jsme životy. Chcem hrát si Lucy Redemption. Nebo radši Challengera. Pojďme raději Challengera. Redemption v tenhle moment asi hrát úplně nebudem. Ten důvod je zase jednou prostý. Nechcem, aby se nám ideálně vrátil náš One Drop a tuhle tu kartu můžeme stejně podržet, protože nejdražší náš minion je teď Enzod, ke kterému stejně nic nezahrajem a tu Redemption u něj úplně extrémně potřebovat nebudem. Ideálně jedna jedničky budem tradit, tohle je nepříjemná věc, potřebujeme True Silver. Klidně zahodíme naší zbraně jenom pro True Silver value. Pyromancer? Jak moc dobrá nebo špatná věc to je? Stop asking questions. Tak stejně to tomu tady musím naklepat karbanátky, takže ono je to víceméně jedno. Budeme hrát Redemption.
tedy budeme hrát Hero Power. Lidl tam asi tak jako tak máme. Soupeř potřebuje dvě karty a může je v pohodě dostat. Stačí mu víceméně zbraň, Jade Lightning a další Lightning Bolt. Kolik mám já? Já mám dost damage na to, abych tady něco vymyslel. A ta Hero Power tady rozhodně není od věci. Pyromancera možná nechám. Sice by to nebyl špatný minion, kterým bych mohl vyprodukovat nějaké to smrtelné poškození, ale čekáme stejně na top deck šamana a pakliže tam není nic, co může vyhrát hru, tak tam bude koncí. Wow. Top deck, double Jade Lightning. Co s tím šlo dělat? Právě s tímhle se budete muset vypořádat. Vemte si, že jsme prolízali zhruba stejnou část balíku a stejně přes ten heal v podobě Forbidden Healingu, Mistress of Mixtures, přes našeho Infested Taurena jako Tauntera, Tyriona Fordringa, přes dvojitou konsekraci, Wild Pyromancera Sequality jsme stejně nebyli schopni utéct tomuhle šamanovi z lopaty. Prostě tohle je síla současné mety a Secret Paladin je super balík, ale na tyhle ty balíky ne vždycky má. No a aby toho nebylo málo, tak se i do třetice podíváme na nějakého toho šamana. No a to je prostě k pláči, nebo ne? Trusilver Champion rozhodně není špatný 4-drop a možná by stálo za to si ho nechat. Nicméně já si zvednout svoji šanci na prolist nějakých těch menších oblud, jako je Mistress of Mixtures, nebo zase Doomsayer a Blood Hoarder. Čeho se dočkáme? Spirit Claws, jasně. Chce se mi hrát Mistress? Svým způsobem bych možná měl, protože minimálně krotím pečise a beru jeden úder ze zbraní. Není to úplně nejlepší play, protože z ní nedostávám naší životodárnou value. Na druhou stranu doufám, že aspoň Loot Hoarder lízne něco, co má. Tak a jestli tam bude spell damage totem, tak se zblázním, OK. Aspoň tohleto, jakž takž vyšlo. Máme tady Aldora, counter na nepříjemnou 7-7. Ale trade je naprostá nutnost. No, šamané, tebe radši skvelčneme rovnou od začátku. Přece jenom tohle je celý Hearthstone v jedné krásné kostce. Jedno jestli jste na ledru, jedno jestli jste v casual modu, všude je to sama zelená orčí nebo murločí otrava. Ten Tauren je super věc. Chcem ho consecrationovat. Líbí se mi ta redemption. Vypadá to, že náš protivník naštěstí nemá na té ruce nic závratného. A třeba hrem proti kontroleku, to by byla taky super změna. Nicméně, coinu ponecháme, protože máme většinou hluché tahy 5 a tahy 7. Z toho důvodu, pakliže se nám na ruce sejdou dva 6 dropy nebo dva 8 dropy, tak můžeme něco, díky bohu, vycoinovat. OK, think from below a tohle to smrdí jednoznačně agresivním balíkem. Takže jo, Tauren, chceme si zabít našeho krasavce. No, zní tady další otázka. Chceme hrát Redemption? Stejně nemáme pořád něco coinovat do dalšího tahu, takže pojďme s tímhle. Ten tah 5 prostě bude taková hluší věc bez výplně, s tím, že můžeme líznout maximálně 5 karet, které můžeme hrát na tahu 6 nebo tahu 8. Jedna z nich je Ragnaros a pak tam máme naše 6 dropy, Mysterious Challenger, Cairn a Silva. No a myslím, že žádná z těch věcí by přijít úplně nemusela. Lightning je v pohodě. A tohle bude asi nějaký control deed šaman a s ním pořád můžeme napáchat dost škody. Můžeme tady zahrát Consecration, asi to není úplně od věci, šaman chytne nějaké ty body poškození, vezme tady trade a pak, když nám nic nepřijde, tak rozhodně hrajeme Consecration. Máme tady Lightlorda, nejhorší z možných věcí, která nám mohla přijít, nevadí. Na dalším tahu asi taky úplně nic moc nezahrajeme. Naším největším strašákem je jednoznačně Devolve, takže možná budeme chtít vyprovokovat tuhle kartu právě na něco jako je Mysterious Challenger, protože přijít o Cairna, Silvu nebo třeba Tyriona, to by se sakramensky zabolelo. V tenhle moment dostáváme Enzod Value pouze do, no pouze, do dvou Infested Taurenu a jedné Mistress of Mixtures, to není málo, ale ideálně tady by byl nějaký six drop, ne, nenajdem. No, velké miniony nebudeme counterovat už teď, vezmeme to takhle hezky pěkně. Dokud to můžeme nějakým způsobem tradit a je samozřejmě nepříjemná, ale nemáme žádný hex nebo polymorf. No a vidíte, jak je nepříjemné, když na tom tahu 6 nedostanete to, co jste potřebovali i v roce 2016. Mysterious Challenger poskytuje tempo, poskytuje nějakou tu variabilitu v playích, je dostatečně velkou hrozbou pro soupeře, se kterou se musí vypořádat a tak podobně a tak podobně. No a pak, když to vážně nechytnete, tak nemáte co hrát, nemáte co dělat. No a já tady budu čekat ještě další tah. Jen proto, abych vlastně nic nezmohl. Alespoň Wild Pyromancer by mohl dorazit. Sacred Trial je naprostá ohavnost, ale neskutečně velká.
Víme, že teď zabijeme jakéhokoliv dalšího miniona, který vleze na bord, a může to být Ginny, Waterspeaker nebo cokoliv dalšího. Problémem je, že ani Tyrion nám nepomáhá, protože Hexa nebo Devolve tam jednoznačně bude. A ačkoliv se z naší strany jedná o nějaký ten kontrolní balík, tak prostě nemáme šanci, nemáme naději. Jay Chieftain, OK, zmizí 5-5, druhá 5-5 zůstává, nepřijde Pyromancer, můžu pomalu, ale jistě koncidovat tuhle hru. Ten důvod je prostý, zahrajeme Tyriona, OK, zahrajeme nejdřív Lightlorda. Getaway Koro, jasně, hrajeme Lightlorda. Důvod je takový, že chceme alespoň Battlecry, na konci tahu dostat 8 HPček zpět. Teď uvidíme Žabku, uvidíme Devolve, chceme hrát Tyriona s Getaway Korem a doufat, že tam Shaman nemá další Hex nebo další Devolve. Toť k našemu smělému plánu, pakliže tady bude tradeování, 4-4, 5-5, OK, bude tam Jade Lightning. Takže ani Žabku neuvidíme, jenom kvůli tomu, že tenhle Shaman má prostě nádhernou counterplay. No a s takhle velkými Jady toho už příliš nevymyslíme. A půjdeme společně pro největší zoufalost Tyrion do Getaway Koda. No a budeme na tak málo života, že to stejně asi nemá úplně smysl. Nicméně, tohle je naše poslední šance, jak vyhrát tuhle hru. Sice tady chytneme kolik vlastně že poškození. 1, 6, 8, 15, 17, jsme na dvou životech, pakliže to všechno vyjde, můžeme hrát Enzota, ale ne, je tady Žába. A tuhle hru jsme prohráli na to, že nám nepřišla žádná pořádná tempo karta. Mít Žabku zpátky na ruce, to je snad sen každého správného hráče. 0, jedničkový Frogstone, tam je paráda. Nicméně jo, Shaman prostě téhle metě jednoznačně vládne a já se jdu kouknout, jestli narazíme na nějaký jiný matchup. Tak jo, zase jednou stojíme proti Shamanovi, to je parádička. Nepotkali jsme víceméně nic jiného, OK, Doomsayer, Sylvanas, Consecration. Uvidíme, jestli se nám do čtveřice zadaří nebo ne, aby jsme měli alespoň vyrovnaný winrate proti těmhletěm zeleným potvůrkám. Problém ale jednoznačně bude, jasně, Spirit Claws, na druhou stranu hrajeme jenom Hero Power s tím Doomsayerem, počkáme, Loot Hoarder je docela v pohodě věc, chceme tam hrát, jasně, potřebujeme Prolis, máme Doomsayer tak 3, tak 4 True Silver Champ, tak 6 Sylvanas, máme tam nějaký ten AOE spell, ačkoliv jde v úvozovkách jenom o Consecration. No a třeba tenhle Shaman nebude agresivním Shamanem, na to bych si sice v současné větě vůbec nesázel, ale tak uvidíme, ať je to nějaký zajímavý Prolis, Redemption. Je to Prolis, je to zajímavý, ale budem to chtít dát asi na tahu PCS pro Silvu. Pakliže nepůjde o Hexu. Enzot, OK, Life Tap je dost špatná věc, chceme ještě čekat s Doomsayerem, asi ne. Redemption nedáváme. Tady bude jenom Life Tap pro to, aby jsme si vzali True Silver v dalším tahu. Na tahu 5 zahráli Redemption, připravili si Silvu, nebo zadoufali, že dorazí něco jako je Infested Tauren, Mysterious Challenger nebo Cairn. Jasně, agresore, pojď do nás. Nastavili jsme jedno kolo, máme tady Cairna, to je super. Hrajeme zbraň, necháváme ji připravenou. Nebojíme se úplně Sidix Vompuse, to agresivní nátory nemají v povaze hrát. Ta Redemption tam bude. Hrát tady jenom Hero Power, pro Redemption by byla rozhodně ztráta času. 7-7, že by to bylo až tak jednoduché na 4 manách, stop decku, small time, bukany, roky, můžeme hrát Consecration do Redemption, a to je taky v pohodě. Uvidíme, jestli se dočkáme nějakého dalšího čarování. Tak, schválně. Vidpons, vyplácí se nám tady vážně Consecration. A zbraň pořád necháváme, má její kvalitu, to je jaký v klidu. Zbraní se mi hitovat upřímně moc nechce. Já to potřebuju na čištění těch minionů, protože Shaman je víceméně stále napřed. Ten důvod je naprosto jednoduchý. Sice resetuju board, ale nic na něm nedržím. Tady máme 6-6, jasně, hrajem Silvu. Asi chcem. Doufejme, že se nedočkáme Hexy. Doufejme, že to vážně nepůjde. Teoreticky můžeme zahrát i kvalitu, vytradovat to. Ideální bude, když to vytraduje za nás Shaman, protože ta Redemption do nové Silvy by byla prostě k popukání. Nicméně tady je jednou jedinou správnou věcí jít prostě face. Je to tak. Uvidíme něco dalšího. Dej bůh, to není Feral Spirit. Můžu zahrát i kvality. Problém je, že za to neskvám nic dalšího a Getaway Kodo, well, tohle je v pohodě. Life Tap a... Může být už snad jenom Devolve vážně velkým problémem. Jasně. Máme 7-2, to beru. Hitnu si pro nějaký ten život. 17 HPček není úplně špatná věc.
Já si myslím, že můžu. OK, vezmem to. Jdeme si pro Lidl. 18 HP, my jich máme 19, v dalším tahu jsme schopni udeřit za, když to všechno zůstane na bordu tak, jak je, za nějakých těch 11 plus 4, takže zbývají 3 životy, které budeme muset z tohohle šamana dostat pryč, což nebude úplně jednoduché, a je, v klidu. My dostaneme Getaway Kodo, že jo? Saucí regen, takže tady bude trade, ale my máme Getaway Kodo, je to tak? Vezmeme si tuhle mršku a navíc tam máme pořád, 7-1. No šamane, 0 many, co s tím uděláš? Stačí nám 3 bodíky damage procpat a je to tam. Na tahu 10 NZOT, taky ideální věc. Teď by se mi asi líbilo pro jistotu něco jako Infested Tauren, Cleopedia Consecration, nebo třeba super, nevím co. Ono je to víceméně jedno. Sacred Trial, ten můžem zahrát. Ten rozhodně zahrát můžem. Overload nám tady nevadí. Chci něco tradovat, tohle by se mělo podívat face. Víceméně. Vezmeme to takhle. Snad neumřem. Možná tam měl být trade kernem a zbraní pro to, aby jsme to resetli a... Šaman vážně nemohl nic udělat, nicméně tady si jdeme prostě pro Lidl. Musí tam být Lightning Storma nebo dobrý Maelstrom portál, musí tam být Hex. Čtvrtý minion na bordu zahraný z ruky nepřežívá, takže ten Drell to prostě musí udělat. Má 12 damage nám ovšem dát může. Nicméně ne za 3 many. Takže že by tohle to byl ten win, ta správná cesta jak porážet šamany, brát si jejich 7 sedmičky, brát jim jejich karty, se kterými si šaman sám neumí poradit. Tak schválně, co najdeš. 3 many a tady to musíš zahrát defenzivně. Maelstrom, jasně, docela v klidu. Teď můžeš setnout, že jo, a jo, naší 7-5. Jasně, my pořád můžeme čistit celý board a připravit si toho Enzota. A? Who goes there? Mrtvá. Škoda, že to nebylo. Že vlastně tahle smrt nepřišla pro Azur Drakea, to by mě těšilo poněkud víc. Kdyby tady úplně od věci nebyla Consecration, ale já můžu zahrát i Doomsayera. Jako takovou pojistku. Wow, tak tenhle hit je jednoznačně lethal. Já nevím, jestli to Thrall vidí. No panečku, tak ani těmihle play se prostě nedostaneš. Vůbec. A vůbec na tom hledru bukví jak daleko. Tady by ta play byla očividná. Tradovali bysme, hráli bysme Doomsayera. Asi Hero Power k tomu i kvalitu bysme mohli, nemuseli zahrát tak 10 Enzot, měli bysme tam Silvu, měli bysme tam opět Kerna. Myslím, že žádný další Defrettle minion kromě Ludhordra neumřel a tu hru bysme vyhráli. Ale jo, tohodle toho šamana jsme přejeli. Sice to nebyl žádný velký myslitel, ale tuhle beru, pořád beru. Tak jo, podívali jsme se na Secret Paladina, i když jsme tedy pořádně neotestovali, proti jakým balíkům to prostě bude fungovat a nebude, protože šamana potkáte na každém rohu a nic s tím nezmůžete. Těch variací šamanů je sice dost, ale pořád přetrvává nějaké to agro, co... No, tím se prostě nedá polemizovat. Nicméně, k obsahu balíku. Forbidden Healing prostě jakožto heal. Nutně potřebujete do nějakých těch dalších matchupů, proto abyste si mohli zase vracet tolik potřebný život právě proti těm magrům. Secrety, Getaway Kodo, které vrací vaše zemřelé miniony zpátky na ruku. Chcete uplatnit v případě Rattle minionů nebo vašich late game dropů, jako je Cairn, Silva, Mysterious Challenger, Rak, Tyrion, nebo klidně i Enzot, to je prostě dream. Mistress of Mixtures vám pak pomáhá zase přežít tu early gameu, hodit vám nějaký ten život. No a když víte, že stojíte proti pirátům nebo agresivním žánům, klidně hrajte s tím Getaway Kodem. Protože extra heal a extra minion pro trade je vážně super. To samé platí pro Redemption. Spousta minionů tady má tu extrémní value z toho, že se vám vrací zase na ten board, ačkoliv s jedním minionem. Ve spoustě minionů, samozřejmě myšleno, spousta rattle minionů, kteří vám pak dají tu svoji posmrtnou value. Sacred Trial proto, aby právě agresivním balíkům sbíral ty extra miniony a nějaký likvidoval. U Jade Golemu zase likvidoval Jady nebo jejich summonery a tak podobně. Doomsayer, jasně stopka pro early gameu. Equality, jednoznačně do komba s Pyromancerem, stejně jako Consecration, potřebujete držet pod kontrolou celý ten board. Ludhorder pak jakožto prolis a jako rattle karta, s které máte další value, pakliže na ní dostanete nějaké to Getaway Kodo nebo Redemption. A Call of Pain nebude úplně vaším přítelem.
A Solemn Vigil je příliš drahá karta a vy budete schopni restovat ten board jenom pomocí vašich kombů, jako je Wild Pyromancer s Equalit nebo Consecration nebo Doomsayerem. Takže ten Loot Hoarder je přece jenom trochu lepší volba. Pyromancer, jednoznačná karta do komba. Aldor Peacekeeper pro likvidaci 7 sedmiček, respektive z jejich znehodnocování pro Jade Golem znehodnocování, no prostě pro jakoukoliv velkou obludu. Consecration, čištění, o tom asi nemá smysl nic víc říkat. Infested Tauren, další Rattle Minion, Taunt Minion, který pak, když dostane nějakou tu Redemption Value, tak dokáže právě velice slušně stavit nějaké ty zbraňové agra a tak podobně. True Silver Champ, život a kontrola boardu. Cairn Bloodhoof, tady začíná nějaká ta fiesta těch našich Dead Rattle Minionů, kdy společně se Silvou a takovým Tyrionem dokáží udělat neuvěřitelně moc, spavnit board, krást soupeřovy miniony, dávat vám taunt, dávat vám Ashbringer a tak podobně. Ideální v kombinaci s nějakými těmi secrety, proto do toho Tau 6 chcete vždy nalézt nějaký z vašich six dropů, nebo ideálně Mysterious Challengera a předtím nehrát moc secretů. Zmenšujete tím obsah balíku, hážete to všechno na váš vánoční stromeček, který se najednou rozsvítí pod tíží asi ideálně tří secretů, respektive dvou nebo jednoho. Zmenšíte tedy pravděpodobnost prolezu těch jedničkových spelů. No a hlavně, máte pak value do těch vašich dalších late game karet, které se vám vrací do ruky, vrací se na board a dávají pak ještě několikanásobně větší value pro Enzota. Mít na boardu dva Cairny, dva Tyriony, dvě Sylvanas, to se prostě vyplácí a smrdí to jednoznačně koncídem. Proto abyste se ale udrželi ve hře, potřebujete kolikrát i Ragnarose Lightlorda, protože těch 8 healů, když na board vkročí 8 osmička, je prostě nádherná věc. Zase ideální do kombinace se všemi těmi secrety. Je škoda, že všechno tohle se nám nepodařilo ukázat, no ale problém téhle mety leží jinde, leží u šamana, u jeho agresivní povahy, kde prostě budete hrát o přežívání, ne o to, že ho nějakým způsobem utrápíte. Nicméně věřím, že ten 50% winrate vás přesvědčil o tom, že tenhle balík je funkční, že je s ním neuvěřitelná sranda a já pevně doufám v to, že až se nám ta meta krapet promění, třeba s novou expanzí, s rotací karet, které bafují toho šamana naprosto neskutečně, tak právě Secret Paladin znova v roce 2017 zazáří. Mějte se parádně a zase příště. Ahoj!